6 lidí, reakce na Separa a Flaga International. Pojďme na to. Stoje. Začali po mně flusat, to zostali len kukat, teraz jim hovo... Dáme pryč ty tulky, ale líbí se mi, že tu můžu dát pryč. Chcej sa učit, tak sa usad, ukážem ti jak na to, nejak to iba dúfam. Spravím to zadarmo, pre obohatenie ducha. Synonymu slova úspech, som jeho pravá ruka. Zamrznuté zuby snou vlád ako luka. Medzinárodné aktivity sú moja súčasť. Keď nedopraješ, nebude ti to pre... Zajímavé kalhoty má, jo? A jinak jako rap je úžasný a furt je to samé, jo? Že je nejlepší na scéně a takhle. Má jako kdyby pravdu, že je jeden z nejlepších fakt na scéně. Škoda, že to černobílá, jo? Zvykli už na ty barevné mordy. Já jsem to věděl, že tam bude angličtina a já si myslím, že jsme strašně konzervativní, jo? I Slováci, i Češi. Ta angličtiny tam nesmí být moc, jo? Nejlepší je třeba refren anglický nebo takhle. Uvidíme. Má zajímavou čepku, vypadá jak kondom ta čepka. Jinak dobře zandává, ale oni to všichni umí, jo. Ti Afroameričani. Flow on flames, no propane, shit get hot like skillet. Up in the farm, skidding. Remember these niggas was skimming, I made it killing. Beam drunk killing, if you don't get it, then you don't get it. Niggas in there, you can't fit in. I'm top price, niggas be bidding. Take your life, niggas be kidding. Shit get hype with no selling. To je to, že vy to musíte, to jméno i třeba Flaga, neznám, jo. Musíte ho budovat, stejně jako Octagon buduje svoje bojovníky, jo. Musíte tomu dát ten příběh a takhle. A nejlépe to zmínit v nějakém rozhovoru, takhle rozmluvit se o tom, pozvat ho někde a takhle. Protože je těžko se tady fakt prosazují zahraniční borci bez příběhu. I Apollo, ten Brazilec, jo, co dělá MMA, taky musí mít příběh. A není to lehké se tady prosadit v Československu bez toho, aniž byste měli za sebou ten příběh. A Flaga fakt neznám, jako jestli ho znáte, tím líp. Lietame po celom svete len kvôli tomu, že môžeme na ruke roli. V kufri mám dream za 50 volím. Púšťam tie love jak nusred soli. Máky frajer, kde koniec, vychovať ťa jak odnec. Sledujte steky na stole, výhľad s výhľadom na more. Tady by mě zajímalo spíš, kdyby Sepa dal anglicky, protože toho už známe celé roky, tak kdyby překvapil tímto krokem, ale to se nestalo. A je to taky průměr ten song, já nevím, no. Je to blbé takhle říkat, ale zaujal víc song, když tady máme jakože, neuměli jsme ten beef, tak víc zaujal ten song od Rytmuse s Bobby Blazem, jo. Ten má už myslím milion, tak ještě nemá milion. Má 802 tisíc zhlédnutí, jo. Ale i tak je to morda a všichni to chápem, co tím chtějí říct za takhle. A tady to je takové, pustí si to a řekneš, jo, jo, super, že to udělal, ale pusťme si další song, pusťme si další song, chápete? Odletěl jsem tak daleko, že nevím, kde se mám vrátit, to pouje. Neuronové s mojou tvárou, rezort na lomboku, dobré ráno. Vlastný rům s panami a dolo, ve těču, jak se to bádou. Tenhle ten taneček jsem viděl u Iza, jo. A nevím, kde ho viděl Izo, jo. Neříkám, že to vymyslel Izo s Nick Tendem, ale viděl jsem to v jejich videoklipu. Podívejte se na to ještě jednou, jo. Jestli jsem blázen a nebo jestli to samé. Ale mně se to líbí takové tanečky, dobře, že to tam dali. I kdyby to bylo jako převzaté od Iza, tak je to super. Flowdemort, 3.3.2023, to bude Octagon, ne nějak? Octagon,
Trava. 4.3. Tak si můžete pustit Cestu na Oktagon. Flow de Morta. Dneska to bylo takový Oktagon speciál. Chcete slyšet tu skladbu ještě jednou? Mám to zapnout? V hlavě se rozsvítilo, ne, hlavně to ne. Je mi to jasné. Počkáme se na toho Flow de Morta a myslím, že to bude dělo album. Zatím čest.